Můžeme si odpočinout, Vendo, chytíme si za ruce a odpočíváme. A já jsem Aki a vítám se dalšího videjka tady s Vendou. Čau. Měla jsem spíš říct tady s naším tlouštíkem Vendou. To si děláš ze mě srandu? Promiň. A tak jak já můžu za to, že mám rád burgery a že hned po nich prdím? Čuč na to jako? Nic nevidím, možná to je dobře. Aha, dobře, no, tak to mě načítej. Ne, nebudu radši. Dneska tady máme obě, kdy jsme vlastně tlouštíci, nebo respektive nubové, který jsou tlouštíci, vypadá to celkem komicky a zároveň strašně zvláštně, když jsme takhle, no, takový oplácený. A jsme hezky kulatý. Jsme hezky kulatý, tady máme krásně obíčko, prosím, jim. To je to, co jsem měl na mysli. Maria, dobrá, to jíst teda nebudu. Jsme teda, počkej, neříkám, že jsme díky tomu i rychlejší. Ne, to je automaticky, že prostě jako čím dobře, běžíš, tak prostě seš rychlá. Až moc rychlá. Dobře. A zatím to vypadá celkem cool, jakože se mi to celkem běhá dobře. Je mi to trošku, nebo takhle, řekla bych, že to je dost takový ten trend, jako teďka jsme měli. Skáčeme, nevím, s autem, skáčeme s motorkou, s kolem, s čímkoliv, tak něco takovýho. Asi bych řekla na ten způsob, že to je jedna čára a prostě jedete furt a furt rovně, nebo spíše běžíte jí furt a furt rovně. Jo a já jsem myslela, že tímhle tím nemůžu skákat a já tím musím, jakože, nebo nemusím proskakovat. No prostě chápeme se, nevadí, když to tím prostě projdu. Krása, nevím teďka, jestli jsem tady s Vendou nebo ne. Já teďko běžím někde, takže já jsem asi nejspíš někde jsi za tebou. Takže teďko jsem na modrým. Jo, tak já jsem na bežovým, v pohoda, tak... Jo, já vidím tě, minutku, hele, teďko zelený, tadyhle tím proskakuju, jo, prolejzám. Jo, vidím tam, tady jak tam běžíš, ano, vidím tě tam. Máme, hele, ženu, je. Dobře. Je to strašně divný, budete to mít v popisku videa, když tak máte tam i Instagram, můžete se na něj kouknout, po případě merch. A jo, ano, Vendo, to jsem super. Já. Dobrý den. Bože, my tak běžíme na tuhletu stranu. Ještě stejně to hustý, jak se vám vlastně ukážou na obrazovce ty partikly, jestli si to všimnete jako na celém tom obrazu z jakýkoliv strany, tak se vám ukážou partikly, jako kdybyste právě běželi. Tam to bylo velice úzký, sorry. Přeskočíme to? Jo, dobrý, super. Hej, dobrý, díky bohu, zatím nám nic nebizí nebo něco takového, ale teda některé ty překážky, co se týče jako, že to je hubený nebo úzký, tak je to takový, no, všimně nesympatický oproti tomu, jaký máte, že jo, tělo. No to teda, ale jinak samozřejmě jsem chtěl říct, že pokud bychom to dneska zvládli kompletně celý a chtěla by si, tak můžeme hrát dál, protože tady je třeba asi další čtyři světy tady jsou, jo? Koukala jsem na to dole, lebo máme napsaný, že máme první svět, takže to je celkem fajn, to je pravda, že aspoň si můžeme tady zaskákat vlastně být. Ježiška, mě to portlo! Dobře, to bylo celkem trošku děsivý, vůbec nevím na to, jestli vypadá to, že tady nejsou napsaný smrti, takže to je skvělý. Jo, nejsou, je to teda hrozná škoda na jednu stranu, no. Tak to je, no jako na jednu stranu, jo, ale na druhou vlastně ne, díky bohu, protože to si budeme s Vendou se vždycky předáníme a většinou vždycky Venda má moc smrti oproti mně, což je divný, ale to vůbec nevadí. My si tady prostě zaběžíme takový vlastně menší maraton s překážkama, když se to tak vezme. Cože? No jasný, a řekla bych, že zrovna, ano. Tady? To seš ty teďko? Fialová, na fialovém jsem teďka. Ty seš kde seš ty? Já nevím. Kolik máš nahoře procent? 36,52. Aha, já mám furt neustále dojem, že já jsem před tebou, tak já tady na tebe čekám, že jo? A ty seš dávno přede mnou? Právě jsem chtěla říct, že tohle je v podstatě hra, pokud máte hrát hry jako na rychlost, nebo na speedrun, nebo něco takového, kdy vlastně se snažíte o nejlepší rekord, nebo se zapsat do tabulky, tak tohle je přesně pro vás, bych řekla, do prčic. Přesně pro vás, kdy vlastně se snažíte tohleto speedrunovat a mít nejlepší čas, což je mega cool. Teda ne zrovna pro nás, ale v celku mě to baví. Jakože běžet rychle. Jasně, nicméně teďko, kolik máš procent? 44,35. Dobrý, no, tak já jsem teprve na 35 teda, no. Wow, takže ty jsi docela daleko. Jako přede mnou teda, no, jako... Blbý. Zvlášť teda, jako neměl jsem tam asi prostě na tebe takhle čekat, no, co se dá dělat, no. Vlastně ty jsi čekal na někoho jinýho. No já jsem tam viděl, říkám, hele, tam je nějaký tlouštík, to bude asi Maki, jo, ale ve finále to Maki nebylo. Vlastně, když se tak vezme, ty mě podceňuješ a myslíš si, že jsem pomalá, většinou jsem, ne? Ale teďka výjimečně. Prostě já nevím, měl jsem takovej dojem, já nevím, no. Měl jsi takový dojem a tohle je blbá ulička. Tady je dokonce i nějaký
já nevím, labirint, dalo by se říct, a já jsem samozřejmě uhla hned špatně. Klasika, tak počkej na mě a já ti pomůžu. Dobrý, už jsem venku. Jak jako, že už seš venku? Ono to bylo celkem jako doprčic, jednoduchý, tak tady to rovnou skočíme, ne, tam nedoskočím, tam pak musím jít doprava v lehonce. Dobrý, dobrý, tady opět po lehonce. Mně se líbí, jak v podstatě jsem teďka naposledy nadávala na to, když skáčete, takže ta posta... Co pak? A tohle jako co? Kámo, zastav se a drž space, nemačky, drž ho. No, aha. Kámo, tohle to dělá. A ty se můžeš pohybovat v tom. Jo? Co to je? Ale jakoby v podstatě, Ježiš, tak to je hustý. Vůbec nevím, co to je, ale vypadá to, a teďka už to nedělá ta postava. Prosím tě, kde seš ty, kolik máš? Zelená, 51,3. A já tě předběh, tady jsem já, hele. Teďka nevím, co jsem chtěla říct. No nevím, už to nedělá, nevím, jaký ne, taky to zvukám. Ne, teďka to taky nedělá. Držím to a nedělá to, tak ne, je to divný. Ne, teďka to nedělá, oho, tak to bylo, nevím co. Ale to nevadí, Venda mě teda předehnal, teďka asi ne, protože umřel. Jsem s tebou tady, Ječko. Nevím, co jsem chtěla. Ty vegu mě štve, že nevím, co jsem chtěla říct. Doprčic! Jedno, bože můj. Mě to ale štve. Prosím, vážně, tady máme lavičky, že si můžeme sednout. Můžeme si odpočinout, Vendo, chytíme si za ruce a odpočíváme. Fuj. Dobře. Vlastně škoda, že ta naše postava nehubne, nebo něco takovýho. No, to by bylo dobrý, že si vem, že na konci obíčka bys byla úplně jak laňka. Anebo při tom obíčku musíš jíst. To jsme taky tady měli nějaký. To jsme jednou obíčku, měli, no. To si vzpomínám, že jsme si museli být vlastně buď v fitness, že jo? Nebo fitness postava to nebyla, to byla spíš jako vyšle postava. A pak teda jako sumoušek, což bylo taky jsme takový. Si, no, jsme si museli vybrat, jestli budeme hubený nebo tlustý, jo, že jo? Jo, přesně tak, to si vzpomínám, to bylo celkem cool. Tady to jenom proběhneme skvělý. Já si myslím, že rozhodně tenhle ten první svět zvládneme hned na první, prostě že to zvládneme, jo, jednoduše. Tak tady musíš pomalu přeskakovat. Pomalu přeskakovat, vidím. Jo, ty jsi spadla do zbaty, ten tlouštík, co spadl dolů? Jo, ten můj tlouštík spadl do zemi, spadl prostě do země dolů, prostě chápám. Dobrý se. No. Jinak to jsme se tady říkal Makině na začátku, že fakt strašná škoda, že tady nejsou nějaký blbosti, já nevím, že... Můžeš mít na sebe nějakou čepici nebo takhle, abysme se aspoň trošku rozpoznali, když tady nemáte ty jména nad hlavou. A to je pravda, ale poslední dobou je to vcelku dost častý, že nemáte ty jména, zároveň prostě, že se nemůžete třeba moc rozeznat nebo tak. Bohužel, Vendo. Hold smůlu. Hele, čekám tady na fialovým, na tebe. Dobře. Jo, aby se neřekl, že jsem na tebe vůbec ani nečekal. Rozumíme si? Nečekáš. Dobře, to seš ty? Jo, to jsem já. Jo, tak čau. Jo, jdeme dál. Jdeme dál, utíkáme prostě, Maki, ale mám na tebe jeden takový krásný malý dotaz, jo? Ježišmarja, no. Můžu tě plásnout přes břicho? Ne. Já myslel, že by se to hezky vlnilo, víš, v té hře. No to rozhodně nevlnilo, ale v rámu by se to vlnilo, to je pravda, ale ne, nebudeš mě plácat přes břicho. Má přes bachor. Ježišmarja. A nebo bachor na bachor. Jež. Vendo. Ale jenom v té hře myslím, nic jinýho. No to určitě. To určitě, to ti tak žeru. Teď čekám. Tak ne. Vidím to. Celkem se blížíme pomalu ke konci, tady hezky jdeme pomalu, jo. Tady si počkáme, zase jdeme pomalu. Dobře, Venda to prostě přeskočí. Jinak tady máme dokonce i spin, nechápu k čemu, ale to nevadí. Spin? Prosím tě, ten spin je za peníze, takže úplně k ničemu. Tak to je úplně goubam. Tady to je velice úzké, tak tady to musíme... Myslím si, že moje velikost nohy by se tam jako nevešlo, ale to nevadím. To je ono. A myslíš jako ta v realitě, nebo jako v té hře? V té hře, samozřejmě. Jo. Jasně. Ježiš, tady to je... O můj bože, tady to je opravdu úzké. Maki, jinak pro info, když držíš space, tak už to zase dělá. Jo. Dobrý, ale já jenom se tady někdy. Snažím, no asi nějaký vždycky bug, ty vego, tohle mě tady štve, dobrý, zvládli jsme to, nechápu, proč to bylo od nejtlustší, nebo nejtenčí díry po nejtlustší, a jo, vidíme, jedna se tady dělá hop hop s... Točil jsem se dokola. Teďka to zase nedělá. Padám dolů, dobrý. Padáš dolů, mě celkem štve, jak se nahoře vždycky jako ukáže, když vlastně jednou umřete a hned vám to tam nabízí, jestli náhodou nechcete gravity coil. Proč? Já to nevím, ale... Pozor, i tady skluzavka. Je tady... Oh,
To se těším. Co je tady? No tak to je pěkně trapná teda. A tohle je jako co? Vůbec nefunkční. Já teda padám dolů. Já jsem nepadal. Zastavila jsem se, odjí. Tohle bylo v celku velice rychlý. Vidíte tady prostě, vážně to někdo hrál 8 dní a 11 hodin a 8 minut. WTF, proč? Proč by to sakra někdo dělal? My to máme smrklý ani ne za 10 minut, o můj bože. Pokud byste chtěli pokračování, je tady další tři světy. Mám tady komára, tak ho rovnou zabiju. A Zoe se z toho může podělat, protože to slyšela. Ježíš Maria, musela tam flákat. Sorry, tak tady lítala před monitorem. Já doufám, že se vám to líbilo, pokud je hoďte like, protože podle toho se rozhodne, zda budete chtít vlastně ty další tři světy. Chápeme se, takže tak. Mějte se krásně a čus. Čau.